Vítám vás všechny u nové hry Mother Lords, která nám vychází již tento pátek a máme možnost se na to tady podívat v rámci předběžného přístupu. Musím říct, že to je hra, na kterou se opravdu dost těším, protože tady budeme budovat středověkou vesničku a starat se o to, takže dá se říct něco jako takové středověké City Skylines, ale zároveň se musíme starat i o to víc o získávání nějakých těch surovin a nebo třeba i samozřejmě o nějakou tu obranu té naší vesničky. A celkově to vizuální zpracování a všechno se mi hrozně líbí. Tahle ta hra se mi zalíbila už, když jsme se dívali na nějaký ten první trailer. Když si dáváme tady novou hru, tak si hnedka tady můžeme vybrat naši nějakou tu postavu a dokonce i erb a všechno okolo té naší vesničky. Tak jo, tak dá se za jméno třeba Tomáš Sirek, no a dokonce potěší, že to je i v češtině kompletně, hnedka tady od začátku, takže super. Já si vyberu nějakou tu postavu, tenhle vypadá jak já za 10 let, tak toho si vezmu. A hrozně se mi líbí i jak je tady zpracovaný ten výběr toho erbu, respektive to nastavení toho erbu, protože my tady můžeme vybírat různé styly vyloženě, respektive si tady můžeme vybrat jako různé rozložení a potom tady máme jako několik těch polí, které můžeme zvlášť ještě nastavovat tady. Takže si prostě můžeme dát třeba jo, vrchní spodní část, na to pole A si můžeme vybrat nějaké pozadí a do toho ještě nějaký symbol, co bychom chtěli a opravdu se s ním dá hrozně vyhrát, jo, ještě nějaký přiblížení, úhel, nebo se tam dá třeba dát i jo, větší počet toho třeba, je tam toho fakt spousta. Já jsem si předtím naposledy vytvářel tenhle erb, takže mohli bychom dát klidně tenhle ten, ale docela mě tady zaujal teďka ještě symbol jako těch kol povozu, tak to bychom tam možná mohli taky nějakým způsobem zaintegrovat. Já bych chtěl, že nahoře budeme mít lva a potom tadyhle dáme do spodní části takhle tři kola, můžeme to ještě zvětšit trochu? Jo, jasně. Jako fakt se s ním dá hezky vyhrát. Dokonce tady potom nějaký načítání jako custom možná textury do toho, ale vypadá to, že tam něco takového taky bude. Jo, dal bych to takhle, takhle je to dobrý. Hele, máme tam lva a tři kola dole, to je skvělý erb za mě. Tak se vrhneme na to, co se týká nějaký toho nastavení, tak ono je tady i víc různých jako režimů. Režim, kde primárně se soustředíme opravdu jenom na výstavbu toho města. Pak tady máme k tomu i nějaké ty menší boje. Dvě území na severu si zabral nezákonný baron, jehož hrad se nachází mimo mapu. V ostatních nezabraných regionech se nachází zbojnické tábory. Budu a rozšířuji své území po svém, až bude připraven vyzvy barona o severní území, takže a je tam i zároveň jako podmínka. Vidíte si, že máme dobít všechny regiony. No a pak je tadyhle poslední možnost a to je, že tam primárně to je o tom boji. A jsou tam jako větší nájezdy a tak dále. Já bych dal ten prostředek, to mi přijde jako nejlepší, abychom tam jako měli od všeho něco. No a dá se to tady ještě donastavit všechno, ale to bych nechal takhle. Dáme i asi střední obtížnost, to bude nejlepší a dáme se rovnou na to, ať se vrhneme naplno do toho budování. Tyjo. Mimochodem určitě budeme teďka i Mother Lords streamovat, takže určitě můžete dorazit i na stream, ať už na Twitchi nebo na YouTube. Nicméně ano, už se vám tady načítá naše nové prostředí, kde budeme budovat naší skromnou vesničku. Mají tady moc povedený i ten soundtrack mimochodem. Je tady už více věcí, co můžeme stavět, on nám to asi bude ještě nějaký věci ukazovat. Já už jsem předtím zkoušel první vesničku budovat ještě před tímhle videem, takže už nějaký základ budu trošku tušit. Ale jinak můžeme tady teda stavět samozřejmě cesty a tak dále. Hrozně se mi líbí ten systém toho stavení, jak to tam funguje. Potom je samozřejmě nějaké to získávání surovin. V vrchní části obrazovky tak máme několik ukazatelů. Máme tady samozřejmě ukazatel těch právě surovin, kde máme různé suroviny na stavbu, pak jsou tady i různé suroviny jídla, protože samozřejmě potřebujeme jídlo pro ty lidi a pro ty jednotlivé rodiny, co nám tam žijou, anebo je taky potom potřeba natopení, samozřejmě palivo, které je ještě víc potom potřeba v zimě, kde to bude asi docela velká výzva. Jsou tady potom i takhle vyloženě zvlášť napsané plodiny, protože samozřejmě tady můžeme budovat i ve velkém zemědělství, pak je tady spousta výrobní materiálu a tak dále, různé zboží a pak samozřejmě musíme i řešit to naše vojsko. Od začátku tak tady máme 5 rodin, že nám tady žije, zatím jsou tady jenom v těchhle těch stanech bez domov. Takže žádný extra komfort tam nemají, ale tak jako je to tady takový začátek tvrdej. Máme tady nějaký ty suroviny zásoby od začátku, takže si musíme nějak vyjít. Kolik toho máme tady? Máme tady 8 dřeva. Já bych řekl, že asi jako první by bylo dobrý se zasoustředit na jako samozřejmě získávání jídla, ale a zároveň asi i získávání nějakých těch surovin. Takže jako první bych tady asi postavil to získání toho dřeva, protože přece dřevo je taková základní surovina na stavbu, takže bez toho bychom jako těžko něco dalšího potom budovali, i třeba to ohledně toho jídla a nějaký jídlo tam od začátku máme, takže to nám to zatím vystačí. A koukám ještě k tomu, že ono sice jsme začali na stejné mapě, jako když jsem budoval předtím první vesničku, když jsem to zkoušel, ale to mě to hodilo předtím tu vesničku někam tady, nebo respektive tady, takže jsem teďka na jiném místě, takže tady jsou zase jiné suroviny a tak dále. Co to tady máme? Jo, naleziště jílu. Aha, ok, to jsem tam ani předtím neměl. Pak tady naleziště bobulí, to se určitě může hodit. Naleziště železa dokonce, kamene,
divoká zvířata tam můžeme potom taky lovit. No je super, že hnedka u toho hlavního kempu, nebo u toho začátku máme naleziště bobulí, protože to může být potom docela dobrý začátek, jak získávat jídlo. Ale já bych teda jako první postavil asi ten dřevodubecký tábor, protože přece potřebujeme potom další věci. Ale co tak vím, tak není dobrý stavět dřevodubecký tábor hnedka u toho naleziště těch bobulí, protože oni potom můžou ty stromy tam poničit ty rostliny a není to úplně dobrá kombinace. Takže já bych to někam dal stranou, kde to není úplně tak jako plný něčem jiným. Tak já bych dal třeba tadyhle tu těžbu dřeva, dřevodubecký tábor, to klidně můžeme. Tak, jak to tam znázorňuje tyhle ty jednotlivý body, tak to jsou body, kam se dá potom napojit cesta. Tak, já to dám asi tadyhle, a tam zbytečně neničíme moc ty stromy, ale tak tady ty menší to asi nevadí. Tak to dáme tady takhle na kraj toho lesa. Tak, no, je dobrý to i všechno plánovat tak, aby tam jako zbytečně se nemuselo cestovat jako dál, než je potřeba. Tak, ale tady mně se hrozně líbí, jak právě funguje to stavění té cesty, jo? Jak se to tady krásně potom přizpůsobuje všechno, jo, i okolo toho a tak, to má jako moc pěkně udělaný. Takže, jo, tady máme od začátku i vola, který můžeme potom přepravovat materiály a tak. Tak já tady rovnou udělám cestu někam sem, nějak to tady všechno popropojujeme. Jo, uděláme to takhle okolo, vůl tam bude mít hlavní takový náměstí okolo sebe, to bude skvělý rozhodně, počkej, jak já to dám zatím takhle postavit a ještě tady propojíme takhle. Tak, no krása, ještě tady k těm materiálům to jenom tak lehce propojíme takhle, tak, super, ty stany to už mají jaký více mají propojený, ne, to je asi dobrý zatím, takový skromný začátek, tak a můžeme to tam pustit a víceméně ty rodiny, jak tady máme, tak my je potom můžeme postupně přiřazovat k jednotlivým těm výrobám a těžbám a tak dále, ale jinak když nemáme nikam přiřazení, tak tady jsou používaný právě na stavbu a budování a přepravu těch jednotlivých věcí. Takže teď tady všichni naběhli, protože tady jako teďka ani nemají žádnou další práci, vzali tady toho vola, volek přepravuje dřevo, takže ten tady rovnou pobral tu kládu a už nám to tam táhne. Je to, jak říkám, moc pěkně zpracovaný, tadyhle ty jako detaily všechno, jako už jsem se těšil, až si to zahrajeme upřímně. Tak se nám tam musí přepravit teda jo dvě klády. Tak se ještě vrátí tadyhle potom pro další. A už se to tady postupně buduje a postupně nám tady roste naše první budova. Takže to budeme za chvilku hotový a pak jako veškerý to dřevo, který tady využijeme, potom budu moc používat sem. Víte co, já bych tam rovnou zadal už další stavbu, protože ono jako to zvládnu docela dostlo. Teďka stavět, jak je tam víc těch rodin volných. Určitě bych k tomu rovnou přidal sběračskou chýši, protože tím, že tady máme rovnou ty bobule, tak by to byla škoda toho nevyužít. Tak to dáme tady někam na kraj takhle toho lesa. Jo, jak nám to ukazuje tu šipku, tak to znázorňuje, kudy je jako, řekněme, hlavní takhle brána, která se napojí potom nejlíp na cestu, takže já bych to dal tady takhle. A můžeme tam rovnou napojit takhle na tu cestu. Já to spojím tudy a potom rovnou tudy. Tak, super. Tak, to už máme propojený a co si tady stěžují zatím, tak stěžují si, že nemají ty domy, to určitě potom taky pořešíme, že jim postavíme domy, ale na to budeme potřebovat trošku víc dřeva, takže to chce, ať se tady rozjede ve velkém ta těžba. Jakmile tady budou už jako mít postavenou tu budovu, tak já tam přidělím nějakou rodinu, aby tam mohli potom se věnovat naplno té těžbě. Tak mají tam už jo, obě klády už tam mají jo, super, už je to hezky dostaveno. Takže ano, tadyhle můžeme přiřadit tu rodinu, jednu z těch pěti rodin, co tady máme, tam nahodíme a měli by se tam do toho vrhnout. Mají tam sklad klád až na 28 klád, takže to jim na nějakou chvilku snad vystačí a vrhli se tam do toho, už na práci, už teď kácejí stromy, první stromy už padají, tak to se do toho pustili hodně zostrat, to tam za chvilku nic nezbyde s takovou, ale tak potřebujeme samozřejmě ve velkém dřevo na to rozšiřování. A tady bychom měli taky přiřadit mimochodem taky rodinu, tady už to taky dostavili, tak to bude další rodina, bude sběračská, tady se budou věnovat sběru různých těch bobulí, co tady najdou, co nám tady krásně roste v tom lese. No a do toho bychom tady asi mohli přidat ještě už ty domy, ne? To bychom asi víceméně mohli klidně. Vím, že je docela dobrý postavit i sklad, tím bych možná i teďka na to navázal. Protože ty sklady, tak jak tady máme hlavně jídlo, tak ono jako kdyby nám to tady zmoklo, když se nám tady válí ten chléb jako na sluníčku, asi by to nebylo úplně moc dobrý. Takže já bych na to možná navázal rovnou i stavbou skladu. Sýpka, jo, tady je sýpka a sklad, tak sýpka je potřeba na tyhle zásoby, takže to bych dal někam tadyhle jako blízko. No, vzhledem k tomu ale, že získáváme jídlo tady, tak bych to klidně dal sem. Ještě se podíváme na jednu důležitou věc. Oni jsou tady různý vidět překrytí. Podzemní voda, jo, tady můžeme potom na to navázat studnu.
A pak tady máme vidět úrodnost jednotlivých těch plodin. Pšenice, len, ječmen, žito, pach není hotové a nebezpečí požáru práce probíhá. Ok, nějaký věc tam budu ještě přidávat asi. Jako žito tady sice je vidět jako hodně, ale na to, že to podle mě něco ještě potřebujeme potom dalšího jako získat, nebo jinak nevím, ale to jsem předtím chtěl původně pěstovat, když jsem zakládal minulou vesnici a to úplně nešlo, takže si dáme tady tu pšenici, asi to bude nejlepší, že bychom tady potom mohli udělat pole klidně. To bychom víceméně mohli asi udělat i klidně hned, ale není to vlastně úplně teď nutná priorita, protože tam máme ty bobule, takže s tím ještě můžeme chvilinku vydržet, ale spíš tak, abychom věděli, kde bude dobrý postavit tu sípku, což bych udělal klidně sem na tu cestu, protože to bude tak uprostřed mezi obojím. Tady to krásně se potom na to naváže, farma je tady docela dobře, dobrá úroda. Jako není to úplně jako perfektní, lepší úrodnost, jak koukám tadyhle v tom vedlejším území, ale třeba to jednou získáme, že jo, kdo ví. Tak já dám sípku tady, ale dám ji na druhou stranu, ať tam potom je už rovnou prostě na tu farmu, že to zbytečně nezastavujeme tu úrodnou půdu. Jo, na to je teda potřeba i kámen, ale teda kámen naštěstí nějaký máme, takže to asi jako nevadí. No tak jo, dáme to sem. Tak to můžu taky postavit. Vím, že potom ještě musíme postavit i trhy, který bych postavil někam tady doprostřed, protože tam budou jednotlivý ty rodiny potom prodávat pro všechny ty lidi, co nám tady žijou, ty suroviny, co tady získají a tak. Jo, tady už si rodina žádá právě na tržišti svůj stánek z té sběračské chýše. Takže to bychom asi mohli klidně hnedka udělat. No a tadyhle si jako rád krásně ukážem přesně ty flexibilní parcely, jak nám to tady funguje. Protože ta stavba mě hodně zaujala, jakým způsobem to tady mají udělané. Já teda možná ještě postavím cestu tady. Že bych to tady takhle jako obestavil tímhle způsobem. Jo, a to je takový jako, že dá se říct náměstí, sice tam teda jsou spíš jako suroviny uprostřed, ale ono se tam potom třeba něco ještě postaví. A tady bychom teda dali tyto tržiště, které bychom mohli asi dát někam sem, já bych potom kolem toho postavil rád ty domky různý. Tak možná tržiště radši dáme tady. No a nebo tady naproti takhle, ono to pak nemají ani daleko, takže já bych to dal tady, protože tady je víc místa potom na stavení těch domů a tak. Tak a to stavení právě probíhá tady takhle pomocí těch budů, ještě se nám to krásně přizpůsobuje. Jako podle i té cesty a tak, takže tady vytyčíme takhle prostor na ty trhy, já bych to dal zatím nějak takhle. No, to by mohlo být fajn. Tak, potvrdíme. Tak, a tím to máme takhle vyznačené a můžu se nám tam budovat ty stánky. Ty už se potom staví automaticky, což je fajn. Už si tam ta každá rodina otevře svůj stánek, tadyhle za chvilku náběhnou z té sběračské chýše, taky aby si tam otevřeli svůj stánek. A ostatní tadyhle obyvatelé si budou moci tam nakupovat ty bobule. Jo, důležitý ukazatel i tady nahoře, že tam vidíme, kolik měsíců, na kolik měsíců nám vydrží ty jednotlivé zdroje a suroviny. Hlavně jako jídlo a pak i případně palivo, až budeme mít domy. Ale zatím jako domy nemáme, takže tam se to palivo neřeší, ale určitě za okamžik vybudujeme taky. Bude trošku nákladnější, proto jsem radši dal hnedka tam makat na tom dřevu. Nekryté zboží z pižírna, jo, oni se stěžují, jasně no, a že to musíme dát do té sípky, ale to už se staví. A mohli bychom udělat i obecní sklad, protože tam je taky nekryté zboží. Asi radši jo, jako nevím, jestli úplně tak dřevo asi by nemuselo být úplně skladovaný na dešti, no, pak to kamení, to hádám, tomu úplně nevadí, ale já tady to skladiště radši udělám teda, no. Tak to dáme na tuhle stranu, protože tady je zrovna i ta těžba toho dřeva a pak tady máme směrem tadyhle důl, tak to bude asi docela šikovný to mít na téhle straně. Tak já to dám někde tady, jo, prostě tam ještě necháme nějaký prostor. Tak, no, to by mohlo být dobré. Tak, do toho se pustí další tady lidi stavět. Tak, jo, tady koukám, už byl stánek první otevřen. Jo, tady už je stánek s jídlem hezky. Takže tam už budou všechno možné používat. A mimochodem, počkat, tadyhle radši. Jo, já přidělím, počkej, mi to ještě nedostavili, aha. Tak ještě to není hotový, tak jakmile to bude hotový, tak já tam musím přidělit i potom rodinu, myslím. I na tu sípku. Nevím úplně u těch skladů, jak je to s těma rodinama, ale přišlo mi, že ono je dobrý tam mít minimálně za začátku někoho, jako oni si tam teda za první můžou potom udělat i stánek s tím. Rovnou jako z té sípky, ale hlavně, jakože ta přidělená rodina si otevře potom tady prostě stánek, ale hlavně tam potom, když tam přidělená rodina právě převezou ty zásoby, takže radši jsem tam tu rodinu rovnou dal, ať to schovají, protože kdyby přišel déšť, nebylo by to úplně dobrý. A je. S tvým věhlasem jsem obezámen, chci jen bránit svá práva a čest proti těm, kteří mi ukřivdili. Doufám, že mě nebudeš soudit dle drbů a pomluv, jež o mě někteří mohou šířit. Má pečeť a vlastnoruční podpis, nějaký jméno, ok, soused. Já můžu odepsat, on je tady ukazatel takhle vlivu. Nicméně já tady můžu různě vyjednávat s ním a tak dále, ale tady koukám úplně nic nemůžeme, na to nemáme dostatek bodů vlivu. A nemůžeme tady jako s ním víceméně teďka o něčem komunikovat. Jo, mimochodem tady ano mapa.
V tomto pohledu vidíš, jaké regiony jsou pod čí kontrolou, jasně, a tohle to je, ojej, počkej, tady máme ještě nějaký bandity, tak napíšem banditům, hele, buď to, je mi ctí, že tě poznávám, nebo a připlatil se sem další pes, dobrý, já dám slušně, je mi ctí, že tě poznávám. Ok, uvidíme, jak na to bude reagovat. Tak to nemáme moc taktickou pozici, my jsme doslova uprostřed všeho dění teda. Takže jako kdyby se tam něco semlelo, tak můžeme rovnou pak bránit jako všechny strany, no to je perfektní. Že jsme tam jako u hranic mapy, no to nevadí. Každý místo má svoje, řekněme, kouzlo, doufám. Výhody, nevýhody, doufám. Tak, jak se tady daří s těžbou, já to trošku zase zrychlím, tady víc toho natěžej. No, postupně tady těžej zásoby. Už tady ty nejbližší stromy už tady nejsou, teď musí teda trošku dál to táhnout, ale tak to snad nevadí. Tak, do sípky už to schovali, zdá se skoro všechno. Že tady jsou ještě nějaký zásoby, ale to jste neschovali, jo, tak to možná jsou zásoby, co se musí schovat do toho skladu potom. Tak, nicméně staví se i ten sklad, jo, ten už máme. Tak já tam přidělím teďka taky rodinu, aspoň na začátek zase, ať tam schovají všechno, co jde. Jo, na to mají tady ty vozíky. Hele, máme symbol kola v erbu, takže ty vozíky, to je právě naše to, co se stalo. Jo, dobrý, to spadlo strom, asi já jsem se vylekl, co tam jako přibělo do toho města. Tak, myslím, že tam bylo v nastavení, že první dva roky by na nás nikdo neměl útočit, myslím, že to je v tom základní nastavení, takže je tam prostor jako proto si to prvně vybudovat, než tady budou nějaký jako nájezdy nebo takovýhle věci. Tak jo, tady koukám, i stánek s palivovým dřevem se otevřel, to je asi z toho skladu. Takže by tam teda to palivové dřevo teďka někdo moc úplně měl kupovat, protože tam nemáme ani ty domy. Co se tady stalo? Pracovní oblast je prázdná. Nemohou najít žádné suroviny. Jo, oni už to sežrali všechno, aha. Jo, ono to musí vyrůst. OK, to nevadí. Hele, tak oni když tady teďka jako vybrali všechny bobule, tak můžeme nechat tady ty vyrůst. Tenhle dům zatím necháme opuštěný a mohli bychom zatím vybudovat ty pole. To zní asi jako docela fajn plán. Takže my tady můžeme vyznačit, jo, pole takhle. Pak jsou tady botové i pastviny pro zvířata. Ovčí farma, větrný mlýn, aby jsme mohli dělat mouku. Obecní pec, z toho pak máme chléb, no to bude teda sranda. Tam se musí udělat docela dost věcí k tomu. No, tak pole můžeme dát, ono je to docela velká plocha, tahle úrodná. Ale my to, na to potřebujeme ten statek, ten teda zabírá docela místa, ale tak já ho dám tady, ono to sice bude částečně přes tu úrodnou půdu a já to ještě šoupnu. Jako tady, takhle ke straně. Stejně bychom to asi nepokryli úplně po té celé ploše, tak to snad tak nevadí. No, trošku nám to tam zabere, ale snad v pohodě. Jsme to možná mohli otočit o 90 stupňů, to by bylo možná lepší, aby tam byl rovnou průjezd. No, tak tam bude cesta vést tady z té strany, to snad nevadí. Tak, budeme tady teda pěstovat tu pšenici. Ono, já se ještě pojďám, je tady jako reálný něco ještě jiného pěstovat, moc ne, co? To žito by bylo super, no, ale to asi tak nebude. Protože ono je dobrý tam i otáčet plodiny, ale to teda nevím, jestli bude úplně za co. A tak to bude naše první políčko a uvidíme, jak to s ním dopadne, no. Tak, já tady vyznačím teda nějak ty hranice, dáme to zatím třeba. Jo, tam jsou ty trhy netka u toho, aha, to nevím teda, jestli byla úplně šťastná pozice trhu, my je teda možná můžeme když tak zmenšit, ale v pohodě, dáme jeden bod takhle a pak to pole klidně můžeme dát docela velký, takže já bych ale klidně to pole dal, počkej, jak by to bylo velký takhle, jo, já bych to klidně dal třeba takhle velký, trošku i přes ten les, no, tak, ok, tím máme vyznačené pole, super, a musíme tam nastavit teda, co dáme. Jo, ono se nám právě řeší úrodnost toho pole. Když necháme ladem to pole, tak se nám obnovuje úrodnost, nebo můžeme i do toho tam točit ty plodiny, dokonce to tady můžeme, nebo střídat ty plodiny. Tady to můžeme i určit jako druhý, třetí rok. Ale já bych teda tady dal zatím teďka pšenici. 40%, to je docela slušný. Tak dáme zatím pšenici a pak se uvidí. Oplocení tam můžeme přidat i. Jo, takhle, že rovnou to můžeme použít jako pastvinu, když je to jako nechaný ladem. To můžeme dokonce takhle pak použít. To je super, ty jo. No, já bych teda měl ještě. Jo, ona se musí ještě postavit ten statek, dobrý. Tak já zatím tady vzhledem k tomu, že nemají stejně co dělat, tak já teďka odeberu tu rodinu. Se tady sice opustí ten stánek, ale tak to nevadí zatím snad. Hlavně, ať tady můžou budovat i ten statek, pomáhat tam budovat ten statek, protože oni právě to stavění můžou dělat jenom ty nepřiřazené rodiny, tak je dobrý vždycky tam mít zásoby nějaký nepřiřazený. A tak ať se můžou rovnou vrhnout do práce. Pak bych právě tu rodinu přiřadil sem, ať můžou makat tady ve velkým na poli. Já bych tam možná mohl přidělat i víc rodin, protože ono to pole než jako tady zasejou a všechno, tak to bude trvat hrozně dlouho, takže já bych možná tam klidně přidělil těch rodin víc, když to půjde. Pro jistotu. Asi to bude možná fajn, no. Máme jako dvě volné rodiny, chtěl by to další nějaký rodiny, ale to nám snad potom se tady nastěhou. A my teda budeme chtít ještě stavit ty domy, kolik máme dřeva. No to už by se stavit domy docela dali. Ale tak já tam když tak přidělím potom ty lidi z těch skladů na tu stavbu. To je v pohodě. Tak hlavně dáme, ať tady je přiřazená rodina sem.
Víte co, já tam přiřadím ty dvě rodiny prostě teďka. A budeme to různě měnit, když tak. Nemáš nepřiřazené rodiny, které by vodily volka, jo, jasně. Protože ono tam je potom potřeba i někdo na právě přepravování těch surovin na tu stavbu a tak. Ale dobrý, já to zatím nechám takhle, to nevadí. A ono tam potom jsou i nějaký vylepšování postupně, aby jsme mohli tam používat i právě vola na jako nějakou orbu a tak. Takže to se bude muset ještě všechno potom jako tam asi nějak vyzkoumat, vylepšit a tak. No a zásoby dřeva jsou v pohodě. Tadyhle nám už začali pracovat na poli ve velkým. Chvilku jim to bude trvat, než to tady jako zpracujou, ale to se vymyslí. A když se na to takhle podíváte, tak to vizuálně prostě vypadá hrozně pěkně, jak tady osidlujeme postupně tu krajinu a všechno. Ještě tady takovýhle jako filmový mod, aby jsme se tady mohli takhle pořádně rozlížet po tom okolí. A i jako takhle dodálí se podíváme, jak tady je prostě ta volná příroda z většiny, je to moc pěkně zpracovaný, musím říct. Tak tím, že jsme tam přidělili ty dvě rodiny, tak by to nemuselo trvat tak dlouho, ono to pole je přece docela velký, tak ať se to jako nějak zvládne vůbec. Tak, je tam ještě březen, tak to by snad mohli nějak zvládnout jako normálně tam zasít a ať to nějak vyroste, snad jo. Tak, teda je blbý, že tady jsme to, už se to docela vykácelo toho okolí dost, jsme to možná mohli trošku jako dát jinam ten dřevorubecký tábor. Už je to docela jako vykácený, ale tak snad to zvládnou, no. Tam to možná mohl dát i třeba doprostřed nějakého lesa, ale jsem si zase říkal, ať to má jako blízko. No, ale tak nějak to zvládnou, no. No, myslím si, že je na čase se spustit do stavení těch domů, ne? To bych chtělo. Kde by se mohli ty domky postavit? Potřebují 5 domů, každá rodina potřebuje svůj dům, aby to bylo jako optimální. Plus, kdybychom chtěli potom, aby se tam přidali tam další rodiny, tak by bylo dobré, aby měli dobrou tu oblibu, jako tu spokojenost. A samozřejmě nějaký volný dom je ještě navíc. A tu spokojenost jim zlepšujeme, když tam potom zajišťujeme jednotlivý ty potřeby, co tam pak uvidíme i v rámci těch domů. Ale ten dům je prostě základ, bez toho se nehneme. Hele, teoreticky bychom mohli dát možná domy tady. Vyšlo by nám to? 4 domy by sem vlezly. No. Dalo by se, ale možná to bude lepší dát nějak na nějakou jinou stranu teda. Fakt se to tady nějak nevleze, co když to fakt naru úplně. Ok, to asi takhle ne, tak. Ale mě se rozdělí, jak se to přizpůsobuje právě, jak to můžeme stavět. No, tak můžeme tady k tomu tržišti. Tady jsou ty políčka, tak ono by to šlo i podél toho pole víceméně, no. Hele, já tady prvně udělám cestu. Takhle z téhle strany. No, ať se nám to hezky napojí sem. Jo, zase, jak se to přizpůsobuje podle těch krajů, to je super. Hele, počkej, uděláme si to taky jako, dá se říct, chtěl jsem říct náměstí, ale to je docela asi silný slovo. Ale tak dejme tomu. No, takhle. Jo, počkej, my jsme nenapojili ani koukám tady ještě, to bych chtěl cestu i k tomu poli, že jo. Tak to připojíme takhle. No jasně, ať to máme všechno propojený. A tady taky, tady by to taky se možná hodilo to mít rovnou spojený. Tak to krásně propojíme komplet. To je zajímavé, jak jsou i různě široký ty cesty automaticky, asi podle jako to, ke kolika budovám, to je možná propojený. No a my bychom ty domky mohli dát sem. Sice tady je teda ten jíl potom, že můžeme získávat. Jo, tady je na to potom potřeba hornický tábor. Tak na to by bylo dobrý si tady asi nechat prostor, no. V tom případě. Tak já nebudu ty domky stavět hnedka sem. A až třeba to vyberem ten jíl, tak to potom jako můžeme tam zastavit. Jo, oni ty vlastně ty skladiště už nám zmizely, jak jsme si to umístili do skladu přímo. Takže já bych klidně mohl udělat to, jo, že tady odstraníme takhle cestu tuhle. Super. A tím se nám tady uvolnil prostor, tam to ničemu chybět nebude a tady máme první domy, no a to dáme podél téhle cesty takhle hezky. Tak, já to dám, že obkreslím vyloženě, jak nás to pustí takhle. Tak, to teda zabere víc místa, než jsem čekal. A tak můžeme to nakombinovat. Hele, 3 domy budou tady. Takhle. No. A další domy můžeme dát sem. To si myslím, že ničemu nevadí. Respektive já můžu zase smazat tuhle cestu. Ta už tam teďka vlastně teoreticky taky zbytečná, že jo. No. A semka dáme ty další domy. Tak, akorát další 3 domy. Jo, ale proč ne? Těm budeme mít 6 domů, takže tam bude aspoň ještě jeden v rezervě. Tak to vyjde pěkně. No. Tak, tam se teda budu muset teďka pustit velkým do práce. Jinými slovy, já je teďka odeberu z těch skladů obou. Ať se hlavně pustí do stavby, protože ty domy budou potřeba rozhodně. No a už tady běhají pořádně do té stavby. Nějaký ty základy tam budou muset ještě vykopat a nevím, co tam všechno ještě provádějí. Ok, teď se na to vykašleli, šli pryč. Bude to někdo stavět? Jo, oni sem vozí dřevo teďka. Tak dobře, máte štěstí. Máte štěstí, ale jak tady vyloženě vidět, jak prostě navozí ty suroviny. Pak tam prostě na to makají, jak se tam potom postupně i staví ty domy. Tak to je moc pěkně zpracovaný. Jo, tady už teďka, jak mají suroviny, tak už se do toho pustili. A už tady staví základy hezky.
A je tady opravdu vidět takhle, jak se ten dům prostě postupně staví. Takže jako moc pěkně je to zpracovaný. No, teď zrovna prší už, ale naštěstí suroviny už máme vevnitř, schovaný, což je jediný štěstí. Ještě jsme to předtím udělali. Tak jo, jasně, že se do domku budou přestěhovávat. Lidi nám to tam jenom psalo, protože ten první dům se nám postavil a když ho rozklikneme, tak tady vidíme i různé požadavky. Vymoženosti a nabídka na tržišti. Jo, byli by docela rádi, kdyby měli vodu a potom taky různý jednotlivé věci, aby byly v tom tržišti a dokonce i jako na výzbroj, teda nějaký požadavky. No, tak přístup k vodě by nemělo být problematický zajistit, pokud jim teda nestačí ta dešťová voda teď, to asi hádám stačit nebude. Jo, ale dívejte se i na ty domky, jak se tady prostě postavilo, mně se to fakt strašně líbí, jak se tady budujete postupně. A že se to fakt jako přizpůsobí hezky jen pozemek a ten dům tomu, je to vypadá tak jako všechno uvěřitelně pěkně. To není prostě jako, že vezmeš dům a uhodíš ho tam, ale opravdu jako se vyznačí ten pozemek a teď se to tam všechno postaví a každý dům vypadá trošičku jinak zase. A tady se nám zase dostaví střecha takhle. A už teďka z toho tvaru je vidět, vidíte, že každý ten dům je trošku jiný zase. Tak jo, tady vidíme ten obytný prostor. Postupně se nám snad bude zlepšovat ta obliba, hlavně až nebudou tam jako bezdomovci v těch stanech, tak to určitě hnedka bude lepší. To věřím, že jo. No a navíc nám tam zbyde ještě jeden dům navíc. Akorát teda budeme si muset dát pozor, protože tam teďka spotřebovávají i to palivo. Palivo jim vydrží na 8 měsíců, jídlo na 6, takže to potom budu muset teda zajistit i to palivo, aby jsme tam získávali, což na to je další těžba ze dřeva. Tady teda to dřevo už moc není v okolí, ale hele, když tak prostě postavíme další dřevodubecký tábor, to by asi neměl být problém. Koukám, že pole už je skoro zoráno, ono se to pro mě tady, tady pro mě orba, pak je tady jo, setí. Růst a potom po sklizeň, jasně no, takže to jako snad to tam zvládnou všechno, už je totiž duben, ale tak budem věřit a doufat. Tak, tři domy už jsou tady postavený, no už to začíná docela vypadat, tyjo. To teda, a já jsem akorát chtěl ještě, jo, zčeknout ty suroviny, jestli to je v pohodě, jídlo nám vydrží na 6 měsíců, palivo na 7. No ono, jak přistavujeme další domy, tak to samozřejmě bude ta spotřeba větší, ale chtěl jsem přistavit ještě tu studnu. Studna je tady, ono nám to i zvýrazní tu pitnou vodu, kde máme. Takže tady jako zdroje vody jsou docela dobrý, tak bych to dal někam, ať to mají nejblíž, jako mohli se to dát klidně sem. Ta studna by byla fajn někde tady, ale to se tady bohužel ne to. Počkej, počkej, tady to vleze dobře vlastně. Nebo ne? Jako takhle, oni až by si zbořili tyhle ten kemp, tak bychom to tady mohli dobře dát a tu studnu měli blízko, ok. Ale já počkám, až se to postaví všechno, ty domky, protože pak by měly ty stany zmizet a tady bude krásně prostor, jo, tady se dokonce i přidávají členové rodiny k těm rodinám, k těm osadníkům, takže tam těch lidí bude mít ještě o trošku víc. Tak a za chvilku by odsaď ty stany mohly zmizet a tam teda bude taková špička pozůstatek v tom poli, ale tak to nevadí, no, to bude taková památka, dejme tomu. Tak, ha, jo, super. A dokonce se nám zvýšila i úroveň osady už. O, pěkně. Takže už máme výsku, aktuální úroveň výsky výska. A příští úroveň bude vesnice a na to potřebujeme ty domky na druhé úrovni či vyšší, no, takže to se budeme muset ještě dost tam zlepšit. Pokud chceš získat více obyvatel, musíš mít dost prázdných držebních domů a tvoje obliba musí být nad 50%. Mají docela dobře udělaný ten tutorial, ale je to takový docela jako jasně pochopitelný. Tak, tady se ještě staví jeden ten další dům navíc a já tady teda akorát přidám tu studnu. Ta by se už měla dát v pohodě postavit sem, jo, hele, to je jako skvělá pozice, hele, zase se to tady krásně takhle zarovná na ty cesty, takže bych to sem hodil, no, hele, lepší pozice na studnu si myslím, že by nebyla, protože tady máme rovnou to takhle poblíž těch domů, poblíž náměstí, no, takže super, sice náměstí v podstatě jako momentálně funguje jenom jako cool, kde připoutáme toho vola, ale třeba se to časem nějak rozšíří, jo, třeba jo. Tak, no, už začíná být problém teďka, protože jak je tam hodně těch domů, tak palivo už bude potřeba jako získat tam víc, nebo takhle, my jsme to palivo teď nezískávali, ale musíme tam na to postavit nějakou budovu určitě na získávání paliva, protože už jenom 2 měsíce a palivo se vyčerpá, protože jsme měli nějaký začáteční zásoby, ale teď už to bude potřeba jako všechno tam domyslet, domakat, ale tak to se necháme na příště. Respektive to pravděpodobně vybudujeme na streamu, ale budete z toho mít i nějaký ty videjka, takže rozhodně si tady hoďte odběr, pokud ještě nemáte, protože rád bych se Manor Lords pověnoval určitě a zatím mě to fakt velmi baví a zajímá, co tady všechno bude, jo.
Ale už to vypadá, že mají skoro. Počkej, mají oraný celý pole. Jo, už se pustili do setí. A to už netrvá tak dlouho, takže ono to zvládnou. Věřím, že to zvládnou. Budou muset, už tam část zdá se i přímo roste. Takže pěkně. No, je to, můžete napsat do komentáru, jak se vám líbí zatím tahle hra, ale mně se to hodně líbí. Je to jak takový trošku Kingdom Come Deliverance, ale stavíte tady takhle přímo svoji vesničku. Takže jsem zvědav, jak se nám to postupně povede všechno tadyhle vybudovat potom. Určitě můžete napsat i do komentáru, jestli byste chtěli další díly. Hoďte si tady určitě taky like na dnešní video, pokud se vám líbilo, pokud chcete další díly. A jak jsem říkal, nezapomeňte si tady dát určitě odběr, pokud ještě nemáte, ať vám neunikne nová tvorba. Čekujte i popisek videa, kde máte všechny důležité odkazy na sociální sítě, na Twitch, když živě streamu a máte tam taky samozřejmě odkaz na náš GK.cz e-shop, kde najdete náš merch, nebo můžete podpořit tvorbu pomocí i YouTube členství. Děkuji všem YouTube členům, mějte se, uvidíme se zase příště a čau.